Tomáši, co si to udělal? Prosím tě, vysáhni na mě, si odporný! Stelo, prosím tě, nech si to vysvětlit, ano? Stelo, pozor! Tohle byl pro diváky Ordinace v Růžové zahradě 2 opravdový šok. Drsná hádka těhotné Stely s manželem v autě skončí tak, jako by čekal málo kdo. Je to dítě živý? Mělo jenom 80 ozev, takže si musíme pospíšit. O to těžší to bylo pro Kamilu, protože scénu točila se svým pravým tátou, hercem Pavlem Kikinčukem. Budeš v pořádku, holčička. S tátou hrát smrt. Nebylo to příjemné, protože aby mě tam oživoval a tak na tom sále pro oba. To bylo velmi těžký, no, jako emočně. Mi tam takhle stékala slza, když mi dával pusu, protože to bylo fakt emočně těžký, no. Nicméně dramatických a šokujících úmrtí bylo v seriálu mnohem více. Vy jste hlasovali pro ty, co vás nejvíce zasáhli. Marie Pokorná. Pro boha. Pediatrička z Růžovky, která se přes počáteční nenávist kamarádila s Bělou. Když Marie umírala na žloutenku, byla to pro Bělu velká rána. Marie zemřela. Pavel Strnad. Vy jste byl u exitu? Bylo to rychlý. Prakticky okamžitá srdeční zástava. Pavel Strnad dělal šéfa dispečinku záchranky. Nejostřejší vztah měl se Suchým, který ho podezíral, že mu svádí manželku. Situace mezi oběma pány se vyhrotila natolik, že vygradovala v ostrou hádku, kdy rozrušený Pavel usedl k volantu a havaroval. Zraněním nakonec v nemocnici podlehl. Dalibor Frinta. Opravdu chceš, aby ten konec proběhnul takhle? Frinta dlouho a statečně bojoval se zákeřnou rakovinou. Nakonec svůj boj bohužel prohrál. Jeho odchod nejvíce oplakala Kateřina. Vzhled Frinty v jeho poslední den byl pro hodně diváků velmi šokující. Zbohem. Drčí. Stella Seifertová. Na zatím poslední úmrtí v Ordinaci si pamatujete dobře. Emotivní a nečekané. To bylo hrozně natáčení. O to víc hroznější, protože vlastně je to moje dcera, ale je to moje dcera i vlastně v osobním životě. O to je to horší, že? Takže měl jsem opravdu na krajičku. Exitus. Čas smrti 15:30. Při natáčení poslední scény měl ale štáb pro herečku příjemné překvapení, dojemné rozloučení. No to mě dostali, hlavně Chlumák mě dostal, protože když už po čtvrtý točíme záběr, a nás už ho přivážili z té bouračky, tak čtvrtý záběr, akce a najednou Stelo a já, ne, nesmím to jenom oči, to je jenom jako, a najednou otevřu oči tam s tím Pugetem, tak to jsem se dojala, protože celý štáb nastoupený, úžasný, no. Takže jsem brečela, jsem cítila trochu. Magda Mázlová. Zatím ale nejtragičtější úmrtí podle vás bylo v rodině Mázlů. Na náhlé srdeční selhání v důsledku přechození nemoci zemřela Magda, manželka Čestmíra Mázla.